Také máte rádi Jurský park a uvažujete, že byste si domů pořídili nějakého ještěra, ještěrku, varana, agamu nebo chameleona a myslíte si, že vám stačí pořídit si akvárko, žárovku, terárko a nějaký ten písek? No tak pozor, pozor, aby vám taky brzo nezbyly oči pro pláč. Tak se pojďme vydat s Liborem Balákem na jeho cestu do pravěku plnou zkušeností. Libore, líbí se nám ještěrka a chceme si ji pořídit domů. Co v ruce držíte právě vy teď? To je leguan zelený, samička poměrně menší. Mám rád menší zvířátko, protože když se rozhodne velký dvoumetrový samec přebudovat pokoj, tak není síla, která by mu to dokázala zabránit. A to je další věc, když někdo si to špatně vychová, to zvířátko od začátku, a ono vyroste, tak potom je problém, protože ten plast dovede být hodně, bych to řekl, ještě horší než v tom Jurském parku. Vy je nemáte v teráriu? Já je v teráriu nemám, protože toto je vlastně rezidence, kde je terárium na ruby. Tam si pobývá zvířátko, jak potřebuje, několik schodišť. U nich se počítá spíš ta zátěž, kterou vyvíjí to prostředí na tu jejich hlavu, na to jejich mozek. A v té domácnosti často bývá víc podnětů, nebo když si dívají z okna venku, co se děje, tak těch podnětů je celá řada. Ale když jsou ve velkém teráriu, který je uzavřený, tak se tam pořád nic nemění, podněty nepřichází a to zvířátko nenamáhá hlavu a odchází. Vidím tady terárko, ale no to je takové opuštěné, prázdné, ještěrky se tady prohání po bytě. To je lepší, dobré? Tahle slečna, když byla úplně malinkatá, tak vlastně nám šla dokázat, že to terárium nepotřebuje, že se dovede pohybovat po bytě sama. Všechno se dokázala perfektně tady prolézt, prošmejdit, věděla, kde co je, takže chodí spíš od jednoho okna k druhému, kde má schůdky, ohřívá se u okna, nikde se neschovává, takže se nemůže prochladit a vesele roste. Když tohle zvířátko bylo od malinka zanedbané, hlavička se nerozvíjela, takže ten výsledek je takový, protože tady, když jsme si pořídili to zvířátko, okamžitě teda podezření, že tam jsou červíci ve střevech, rozbor a byla to katastrofa jedna velká a s podivem ze zázrakem jsme ji zachránili. Ale samozřejmě ten rozdíl zůstává. Lehko dojde ke zranění, tady třeba problémy s prstíkama, můžou být problémy i s celou končetinou nebo lámavost ocasu. Jsou to pouštní živočichové, tak přece jenom když nesvítí sluníčko, tak je nutné nějak zahřívat. Mají vyhřívací podušky nebo zhora mají speciálně vyhřívací sálavé teplo a ozařovat potřebují UVBčko. Říkal jste, že jsou bíložravci, tak co jim šmakuje a jak často je krmíte? V zimě je čínský zelí, tam je hodně vápníků a přes jaro, léto, podzim se snažím, aby dostávali mlíčí, tam je zase vápník. To je takový základ. Jazykem dlouhým polapí mu kuba i bronza. Asi má důvod, že je dobře naladěn. Paní doktorko, k veterináři se chodí většinou s pejskem nebo s kočičkou. Je dobré na preventivní prohlídku i s plazem? S leguánem. Zajisté je dobré se občas ukázat i s plazem. Je dobré, když si jeho chovatel pořídí jako nové mládě. Potom doporučuji, aby se vyšetřoval trus, protože majitel vidí to zvířátko každý den a nepřijde mu, že se něco mění, že je něco špatně. Přijde za námi, my ho zkontrolujeme, zvážíme, posoudíme výživný stav a můžeme mu říct, jestli je všechno v pořádku. Nejdůležitější je vychytat správné podmínky chovu. Dostatek slunce, dostatek správnou vlhkost, správnou teplotu, správné složení stravy. Pokud je tady v tomhle některý problém, tak potom končí veterináře. Děkujeme za cenné rady. No a jaká netradiční zvířátka doma chováte vy? Napište mi, ozvěte se mi, protože máme rádi zvířata i ta, která nejsou chlupatá.